pozor. Sprint, hod míčkem, skok do dálky a vytrvalostní běh. Tak přesně v těchto disciplínách soutěží každoročně děti ze škol regionu Podluží na atletickém přeboru v Lanžhotě. Stejně tak tomu bylo i letos, když 14. ročník opět hostila Masarykova základní škola. Já jsem přijela z Mikulčic, běžela jsem 50, teď budu 300 a teď budu házet. Já tady soutěžím v běhu. A jak se ti dařilo v běhu? Dobře. V čem tady dneska soutěžíš? Ve běhu a běhám 300 a 50. A co tě na sportování nejvíc baví? Asi běhání. Já jsem závodila v hodu kriketovým míčkem a my jsme se připravovali s panem učitelem Kocmánkem v tělocvičně a tady venku. A jak se ti na dnešních závodech líbí, jak se ti tu daří? Líbí se mi tu pěkně a daří se mi celkem dobře. Já tady teda závodím v skoku dálkem a ve vytrvalosti, takže zatím jsem tady v klidu a těším se, až budu závodit. A jsi tady poprvé nebo už se zúčastňoval? Já už jsem se tady zúčastnil každý rok. A jaké jsou tvé úspěchy? Tak minulý rok jsem byl třetí a jinak jsem za nic to, ale tento rok si věřím. Jako. Já jsem přijela z Tvrdonic a jsem tady na závodech ve všem, ve skoku dalekém, v hodu a běhu krátkém i dlouhém. A ještě se mi na závodech líbí a jezdím sem každý rok. My jsme přijeli ze Žižkova a zavodíme během. A já běžím na vytrvalost a na hod míčku. A jste tady na závodech poprvé, nebo už jste tu byli? Já jsem tady poprvé. Já taky. A jak se vám to zatím líbí a daří? Dobře se mi. Jo, dobrý. A máte rádi sport, co vás na sportu nejvíc baví? Běhání. Mě taky a hlavně hraju fotbal. Letos své síly v Lanžhotě porovnalo 8 škol, a to Tvrdonice, Mikulčice, Moravský Žižkov, Hrušky, Lužice, Moravská Nová Ves, Prušánky a samozřejmě domácí Lanžhot. Kvůli nepřízní počasí byl zrušen závod 2. stupně, přebor tak v termínu dokončili pouze žáci stupně 1. Je to tady super a dobré to tady je a moc nás baví sportování. A co vás nejvíc baví na sportu? Běh. Taky běh. My jsme sem přijeli ze základní školy Prušánky a někteří soutěží všechno a někteří jenom jednu nebo dvě. Co máte na sportu nejradši? Co vás nejvíc baví na sportování? Asi běhání, protože a házení. Tak kopání do míče. Taky kopání do míče. Běhání, protože nemusíme se doma nudit. Já po druhé a líbí se mě to hodně. Já jsem tady taky po druhé a moc mě to tady baví, aspoň se doma nemusíme nudit. Já jsem tady poprvé a hodně mě to tady baví. Líbí se mi hodně tady dobře a připravovala jsem tak, že jsem hodněkrát, každý den jsem běhala. A co máte na sportu nejradši? Já mám nejradši to, že můžu prostě být jakože taková volnější, jakože můžu dělat nějaké cviky a tak. Jak tobě se to líbí? Mně se tady hrozně moc líbí. Zeptám se, co tě na sportu nejvíc baví? Asi tady ten krátký běh a teď tady je to házání. Já už jsem tady po druhé, líbí se mi tady. A v jakých disciplínách dneska závodíte? 600 metrů hod do dálky. 600 metrů hod do dálky a skok daleký. Já jenom 60 metrů. Co vás na sportování nejvíc baví? Běhání. Atmosféra fanoušků. Jo, mě taky asi běhání.